spolupráci s agenturou Dobrý den představí největší mariašvy karty vyrobené v České republice. V podstatě jsou v rozměru 182 x 306 mm. Těma kartama jsme se zapsali do České knihy rekordů. Jsou to karty, které jsou vyrobeny standardním způsobem, to znamená na karetní karton, přímýma barvama a karetním lakem. V podstatě jde o omezenou 250 kusovou sérii pro sběratele. Tímhletím krokem jsme chtěli dokázat, že tradiční české karty, mariáž, kanasta, pikety, taroky na českém trhu zůstávají a budou minimálně dalších 120 let. Gets the action.